Objevte nový rozměr prezentace vašeho prostoru. Dopřejte svým klientům jedinečný zážitek s moderní interaktivní mapou doplněnou o infografiku. Díky intuitivnímu ovládání se v našich mapách snadno zorientujete a najdete přesně to, co hledáte. Co vám naše interaktivní mapa přinese? Přehlednou orientaci v prostoru, interiéru i exteriéru. Detailní prezentaci všech bodů zájmu, stěžejní místa, která přilákají pozornost návštěvníků. Možnost prohlédnout si celý prostor z pohodlí domova a předem zhodnotit jeho přístupnost. Vhodné pro handicapované osoby, nebo například pro rodiče z kočárky. Pro dodavatele služeb nabízíme možnost vzdáleného měření. Interaktivní mapy jsou účinný propagační nástroj pro prezentaci vašeho prostoru. MyView, vidíme dál.